Dobrý den, i dnes jsou tu Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Babiš se loučil na summitu V4. Mám plné břicho a těším se do postele, prohlásil. Jasně, že máš plné bříško, Andreji. Vždyť si tu taky 4 roky vládl stylem, aby se vlk nažral a z kozy zbylo velký kulový. A když říkám velký kulový, myslím tím dluhy, zlikvidovanou reputaci a nezvládnutý covid. Ale tak nějak věřím, že tebe to v té posteli stejně moc trápit nebude. V Berlíně vyzývají k přejmenování ulic. Kritikům vadí Wagner, Luther i Grimovi. Ano, vlna přepisování historie už došla i do Německa. Jenomže je to Německo. Takže ty skutečně peprné uličky, jako legendární Adolf Hitler Strasse, změnili už pár let zpátky. Takže to odnese chudák fidlal Wagner a pohádkáři Grimovi. Už se těším, až tohle přijde k nám a bude se měnit třeba Masarykovo náměstí, protože pátečníci byla parta starých, bílých, heterosexuálních mužů. Nebo až ochránci zvířat sesadí svatého Václava z jeho koně a na vyjádření respektu k utrpení jeho souputníků náměstí přejmenují na Šemítské. Nebo co bude z Máchova jezera, až se zjistí, že pan Romantik nebyl tak úplně mýtů. Zkrátka, nás čeká spousta kreativní zábavy. Východ NATO se brání vyšachování s Ruskem, se bez nás nevyjednává, zní z Polska, Pobaltí i Česka. Ano, východu NATO se nelíbí, že Biden jedná s Putinem o nás bez nás. Na druhou stranu, možná by nás Američané k tomu vyjednávání přizvali, kdyby jsme dlouhodobě plnili své závazky, jako například dávat 2% HDP na obranu. Je sice pravda, že polská armáda je pátá největší v NATO, ale její páteř stále tvoří halapartníci, takže se také nemají čím chlubit, jo? Zkrátka dobře, pokud chceme, aby nás brali vážně, budeme na to muset ještě trošku zamakat. Nike bude vyrábět virtuální tenisky. Ano, Nike vyráží plnou parou do budoucnosti, konkrétně do metaverzu. Nejen, že za virtuální tenisky budete moct platit virtuální měnou, ale ušijou vám je i virtuální děti z virtuálního Bangladéše během virtuální 16-hodinové pracovní doby. Babišova vláda je na cestě ven a pokud Miloš Zeman do pátku nevypije nějakou láhev, ze které vyletí džin, co mu splní 3 přání, nahradí ji Petr Fiala se svou nedočkavou bandou absolutních profíků. Někteří Babišovi ministři však využívají poslední chvíle, aby stihli tu a tam něco protlačit. Třeba Adam Vojtěch chce, aby jsme na něj vzpomínali jako na člověka, který napíchal nejvíc seniorů. A Alena Schillerová chce, aby jsme na ní vzpomínali jako na tu, co má největší zářez. Opoziční hnutí ANO, už brzy opoziční, se ještě dnes na poslední chvíli snažilo ve sněmovně projednat v prvním čtení rozpočet se schodkem 377 miliard, který se stavila odcházející vláda. Nastupující vládní koalice to ale odmítla. Platí to, co řekl Petr Fiala, platí to, co řekl ministr financí budoucí Zbyněk Stanjura. Schodek státního rozpočtu dostane nastupující vláda pod 300 miliard korun. Haló, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. My nyní se ocitáme v bezprecedentní krizi. Zdravotní, ekonomické, energetické, cenové. A do této krize přiložíme ještě další polínko a to bude rozpočtové provizorium. Ale no, prosím tě na kolenou. Už tam hlavně na nic nehrabej. Rozpočtový provizorium nikdy neznělo líp, pokud to znamená, že ten rozpočet pak sestaví někdo, jehož fiskální kompetence přesahují práci s korálkovým počítadlem. 5 šéfů poslaneckých klubů, které budou podporovat příští vládu Petra Fialy, šlo na tiskovou konferenci s jasným cílem. Babišovu kabinetu v demisi předem skázali, že návrh jeho rozpočtu poslanci vůbec neprojednají. Nebude podpořen návrh paní ministryně Schillerové, respektive předsedkyně poslaneckého klubu ANO, na to, aby byl zařazen státní rozpočet
budeme schvalovat rozpočet, který přinese naše vláda. Hnutí ANO se snažilo odpoledne poslance přesvědčit, že lepší než provizorium je schválení navrženého rozpočtu se schodkem 377 miliard. S tím ale neuspělo. Nemůžeme si dovolit ztracené měsíce v obrovské nejistotě, kterou rozpočtové provizorium přináší. Ale můžeme. Můžeme si to dovolit úplně v pohodě, protože pokud váš kabinet nese nějakou reálnou zásluhu, tak je to, že nás naučil žít a fungovat v absolutní nejistotě. Podobně jako Josef Stalin nese zásluhu za to, že pomohl milionům Ukrajinců zhubnout. Váš freestyle vládních nařízení, které jste měnili ve vyšší frekvenci než Hanechová nabíječe, v kombinaci s neustálým kolísáním zleva dopravou téměř každé otázky, z nás udělalo prakticky kvantové občany, kteří jsou připraveni absolutně na všechno. Jediné, co potřebujeme vidět, je nějaké světýlko na konci tunelu. Jako například, že příští rozpočet bude sestavovat někdo jiný. A teď si uděláme malý update z naší covidové situace a také se pokusíme dopátrat, co by to tedy vlastně mohl být ten Omikron. Nejprve ty dobré zprávy. Teď pohled na vývoj epidemie. Laboratoři za včerejšek potvrdili 11 900 nových případů koronaviru. Oproti minulému pondělí pokles a taky nejnižší přírůstek ve všední den za poslední 4 týdny. Po víkendu ale přibylo hospitalizovaných s COVID-19. V péči zdravotníků je jich teď necelých 6 000. Toto číslo se ale pravděpodobně ještě zvedne, protože nemocnice počty pacientů dohlašují zpětně. Číslo R aktuálně na hodnotě pod jedničkou. Slibný trend by ale mohla ohrozit infekčnější varianta Omikron. Ano, predikce staršího a děsivějšího bráchy klauna to se opět nevyplnily a valná většina z nás je stále naživu. Kdo to ale nadále brutálně odnáší, jsou naši zdravotníci, které úleva zatím nenavštívila a nějakou chvíli patrně ještě asi nenavštíví. Mimo to se epidemiologové obávají, že vše můžou podělat Vánoce a apelují na nás, abychom během svátku dodržovali potřebná opatření. Však už to ostatně musíte mít natrénované z loňska, že jo? Betlémek s dvoumetrovými rozestupy, pro Ježíška připravená dezinfekce, dědeček s babičkou v Zemanově krychli a především žádné zpívání kolet, maximálně tichá verze, půjdem spolu na jednotku intenzivní péče. Už jsme profíci. Tak bychom ty Vánoce mohli nějak se ctí zvládnout. Ale další potenciální problém je však varianta Omikron, ohledně které stále není mnoho jasného. Za prací ale i architekturou nebo adrenalinem vyrazil na konci listopadu Ludvík Toman do Dubaje. Vrátili jsme se zpátky. Přesně po 7 dnech volala manželce hygiena a tam jí oznámili, že jsme byli v tom letadle, kde teda se objevila paní s tím Omikronem. A že tím pádem bys měl jít na testy. Manželka vyšla pozitivní. Omikron laboratoř z jejího vzorku nevyčetla. Ludvík Toman byl bez nákazy. Týden na to měl ale pozitivní test i on. V jeho případě podezření na Omikron je. Ano, lidé v Česku už si z teplých krajin začali vozit i tento exkluzivní suvenýr. A budou to právě Vánoce, kdy se jim povede obdařit i své nejbližší. Jaké tedy zatím máme indicie o tom, co to ten Omikron vlastně je? Jediné, co se zatím ví s jistotou, je, že se šíří násobně více než delta. Zdá se, že do konce roku bude Omikron zcela převažující mutace ve Velké Británii a není pochyby o tom, že do konce ledna převáží u nás. Premiér Boris Johnson varoval, že kvůli Omikronu čeká Británii přívalová vlna nákaz. V samotném Londýně už je to přes 40% všech nových případů. Zdravotnický systém se obává, že nelze splnit Johnsonův cíl, aby do konce roku byl očkovaný každý posilující dávku vakcíny. Přesto Angličané stojí před očkovacími centry dlouhé fronty. V Británii se ten parchant už tedy dobře zabydlel a tamní vláda se obává, že koncem prosince by se tam mohl rozsévat až mezi milionem lidí denně. Což milion, to je takové hezké kulaté číslo, které se dá zaokrouhlit už akorát na to, že se tím nakazí prakticky každý. A proto se britský ministerský předseda Boris Johnson snaží do lidí pumpovat posilující dávky očkování. Jelikož se zdá, že třetí dávka na rozdíl od prvních dvou poskytuje znatelnou ochranu. Na druhou stranu, zatím se Omikron nezdá jako nějaké vraždící monstrum. Možná. V Británii zemřel jeden člověk.
Nikde jinde zatím nebyl zaznamenaný nikdo. Někteří odborníci tady v omikronu vidí naopak naději. Naději, že by mohl vytlačit v současnosti převládající a ničivější deltu. Převzít kontrolu a škodit o poznání méně. Omikron by vlastně mohla být taková virologická verze Fialovy vlády. Stále to může být pěkné svinstvo, ale vzhledem k tomu, po kom to přebírá otěže, za to za všechno budem třeba ještě rádi. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku. A vyražte tam je toho mraky, že jo?